Takže čus lidi, jelikož jsem na minulém videu měl 4 lajky, tak to je další. Užívejte. Dead, revive me! Pravá. Já vím. Off your feet! One enemy. Hold them to their grave. Za tebou! Kam jdem? Ne, Jde s vyšel operátorem, jo? One enemy remaining. Čtení. Barrier deployed. Ne! Teď se tam volnula sama. Out of charges. Jo, reálně jsem se postral. Tak já nebudu vejstit 3 kg za tu zeď teďka. Kam ten... Aha. Kurva, vole, já jsem zase použil ten overheat. Viděl jsi ten skill? Jak to jde? Nice. Myšlíte vzadu. Tady čapka někdo? Matěj, běž pryč. Co? Barrier deployed. Jdi pryč. Martin. Dobrý, já bych. Quiet now. Uvu close. Thanks. Reloading. Can you do Uvu? Ammo kitten? Sabotáží tým. Can you bark? Hej, koukej, jo. Ty mi koupíš operátora. Tak jo. Děkuji. Já jsem zaradil moji jednu kočičku, jak jsi moje kočička, takže musíš jako... Teďka udělat mňau. Do chatu. Mňau? Good job. Seconds left. Možný jako. Hodně pitký. Proč? Kamo. Já zítra jdu ty vole lindě na oslavu a pak stávám do práce. Další den. Jirko, tebe Kamo. Ondro, ale já to mám na Epiku. Jo. Vojtěchu. Hej, vypadli jste už někdo? Jo, já s Dromedem. Hej, pořád tady jsme, Vojto, tady v pohodě, my nám to vyhrajem. Dobrý. Ne, ty máš dobře, kámo. Viděl jsi ten race, co jsem to udělal takhle? Tady jsou prostě jen tak díry. Tam je taky... Ale hoši, musí to dát. Mě to propadl! Mně se to buglo! Já si to klipnu! Co? Mám to. No ale ten tvůj drome, ne? A jako Kamo, co jo, jo. Kamo, já se bukuju. Stop. Hoši, pomoc. Začni hejbat, drome, nebo to fakt? Jsi Dave, nebo co? Zmrdíčci. Já jsem jenom viděl Davida, jak je za mnou a prostě určitě to nestihne, ale odvážně skočil i tak. Ne, mě strčil, ty kurvo! Já spadnu. A čau, Dejo. Držubu. Zajebal bych to. Fall Guys makes me kámo tilted. Ty jsi stupid. My to nedáme kvůli tobě. Já musel. Ale hovno, to zvládne. To spadne. Ty vole. Awaken up, Portal. passion dust, taking out, shaking up. TNT. I eat my pork and I craft my soul. This is it, Spiderweb. Jo, jasný, jsi tam ani nebyl, vole. Jo, tyhle pesí, však ty jsou úplně braindead, to Sleduj, až se tam dostanu. Jo, tak jo. Waking up, I feel it in my bones. Já můžu nabídnout sex, Co bylo? Relax, vole, já si nepamatuju, jak byly ty ostatní, ale já Sakra, tě nemohu. takzvaně zanechal stopu. Vojto. Těchu, fakt. No, ten... Tak to knihkupectví, že jo, je fafině. Halo, jede. A nebo vedle asi, ne? Já jedu. Tam... Hej, kam... To vážně se... Co dělám za damage? Čo? Co?
Master nebo co? Děkuju. No. Flash asi. Jo, more flash. Velryby neumí chodit, vole. Proto plavou. No, připlavala, vole, na velký vodě. Docela dobrý fakt dneska. Vodovodní potrubí, vole. To bylo docela jako moudrý od Davida, si mi líbilo. Velryby neumě plavat? Teda neumě plavat. Kráva. Hala. To bylo, aby se zabil. Ale... Halo. No, halo. Halo. Nice, dobrá práce, já? Ano, pěkně. What the fuck? Jak jsi křel?